tam ruku dávat nebudu. Jede to. Mám to vypít, no. A tomu to... tam taky bude 100 šampaňský. No ale jede to. No, ale že a ten bude teďka kvalitní. Vždycky se tam prostě prospe. Jo, je to z týhle strany vidět. To musím takhle rozpínat trochu. No, prosím. Jsi to málo přicuc, viď? Ono to tady na tom no, jasně, to. Přivý. Hezky. To bude dneska salát. A je to. Varieta. No, a je to. Chudnej se čudlíče. Indělek, je tam, je tam. Hele. Neutrhne. Je tam, hele, Zdenek volá.